Pěkný den, startuje další Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje ve městě. Hradec Králové řeší omezení kamionů ve městě. Konkrétně se jedná o lokalitu Pouchov v Jekoše. Tak přesně tato silnice je přetížená kamionovou dopravou. Místní obyvatelé si na zátěž stěžují a sepisují petice. Je tady hodně kamionů, když tamhle chcete jít do Lidlu, tak není ani možný přejít. Když nejsem odsud místní, tak vidím, že ta silnice je přetížená. Ale jako je to nebezpečný, no. Jak je rychle, tak tam málo kdo zastaví. Radnici není situace lhostejná a snaží se najít řešení. Týká se to, řeknu, takového neuralgického bodu Klacka a tam, kde ta kamionová doprava naroste. My se těšíme, řeknu, město Hradec Králové na severní tangentu. Severní obchvat přetížené komunikaci odlehčí, hotový bude ale až v roce 2028. Do té doby musíme hledat nějaká náhradní provizorní řešení, která možná budou spočívat v přeznačení. Proto si radnice nechá za 400 tisíc korun vypracovat dopravní studii. Ta ukáže, zda se případným zákazem nezhorší situace v jiných částech města. Pomoct by mohl i projekt Nová Klacká. Vznikla by přeložka stávající silnice od výpadovky na Třebechovice pod Orebem a dál na Černilov. Schodiště Bono Publico bojuje o titul stavba roku, a to díky své rekonstrukci. Zaujmout porotu by mohla volitelná hudba v prostoru a zajímavé noční osvětlení. Na stránkách www.stavbaroku.cz můžete některé z přihlášených staveb dát hlas i vy, a to až do 14. října. A teď se zaměříme na fotbalový stadion, o kterém se vede spousta debat. Na rozhovor jsme si proto pozvali přímo náměstka Jiřího Bláhu, který má jeho stavbu na starost. V této chvíli je potřeba vybrat někoho, kdo bude říkat, jak bude vypadat. Zároveň do toho musí jít obrovské peníze. Do toho přišla koronavirová krize, která sebrala peníze z různých rozpočtů. Jak máte na to klid, na tu přípravu toho stadionu? No tak jako klid v této chvíli asi není, neboť víme, že mnohé skupiny mají různé zájmy. Nicméně byla podle mého názoru nalezena shoda na tom, že fotbalový stadion postavit, a byly schváleny zadávací podmínky. To znamená, pro mě v této chvíli se to stává spíše otázkou technickou, technického řešení. Hodně velká diskuze a asi myslím si jedna z nejzásadnějších byla právě lízátka. Lízátka, to znamená to typické osvětlení, které možná Hradec dělá Hradcem a tu část kolem stadionu, a je to rozhodně orientační bod i pro lidi, kteří přijíždí odjinud. Jak to s těmi lízátky vypadalo? Jednou to bylo, že ano, potom zase, že ne, následně, že zůstanou. Jaký je teď stav? V této zadávací dokumentaci jsou lízátka nutnou podmínkou, o které se nejedná, to znamená návrh každého soutěžícího musí obsahovat. Jak do toho vstupuje právě ta fotbalová obec, která asi si diktuje, jak ten stadion musí vypadat, aby se na něm v podstatě mohlo hrát, aby to nebyla jenom stavba, která bude pěkná, která vyjde na třeba rozumné peníze, ale aby na ní mohli hrát ligové zápasy, případně prvoligové zápasy? Tak samozřejmě jednak jeden z členů představenstva je zároveň členem té komise, to znamená, tímto směrem se informace zcela jistě přenášejí. Investorem je město Hradec Králové, které samozřejmě se ptá FC Hradec Králové na to, jak má vypadat fotbalový stadion, a oni si zpracovali minimální technické požadavky, které byly Arkadisu předány, to znamená, názor FCčka je plně respektován. Musí být minimálně 8 tisíc sedaček, míst pro diváky, přísné oddělení, řeknu, fans klub domácí, fans klub hostů, a klade důraz na normu, na hřiště a na další podmínky, oddělené kabiny rozhodčí, také dámské šatny pro rozhodčí. Si myslíme a máme příslib, řeknu, od fačru, že by se tady dali hrát i některá mezinárodní utkání, která by nám sem fačr, řeknu, slíbil přesunout, takže i podmínky, řeknu, mezinárodních zápasů bychom měli splňovat.
A s rozhovorem se s vámi rozloučím. Další vydání Expresu Hradce Králové vás čeká už za týden. Na viděnou.